Denně připravujeme jídlo zhruba pro 1400 lidí. Připravuje se to v 6 polních kuchyních, 4 soupravách. Slouží k tomu 4 jídelny, 20 kuchařů, 20 směnařů, kteří jim pomáhají s načištěním zeleniny a s uklidem. Je to docela velká námaha. Začíná se od té 4:30 od rána až do té 9:00 večera. Připravujeme snídaní, oběd, večeři. Většinou to jsou jídla, které jsou českého původu, z české kuchyně. Později tam jsou i nějaké studené stravy, BDPčka, ale většinou je to o tom teplém jídle, až se vojáci dobře nají.